čo? Áno? Pán Salieri posiela svý pozdrav. Jak jsem říkal, pohoď! Podezřelý asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Hele, strhej! Kurva, mizíme! Rozumím! Hlásím vraždu! Kary agent Scott, potřebuji policejní podporu v Greenfieldu! Rozumím! Hned zatraceně! I když jsme příliš vyčerpáni, udělat další krok. Pan Angelo! Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. Tommy! To je dobrý. Teď už jsi v bezpečí. Všichni jste v bezpečí. Pamatujte, že peníze, práce i nejlepší kámoši přijdou a zase odejdou. Ale rodina je věčná.